Krásný letní den. Sníte o velikém rodinném domu s okrasnou zahradou a na klidném místě? Změňte svůj sen v realitu a pojďte si prohlédnout vaše nové bydlení. Nyní bych vám rád nabídl možnost pořízení nemovitosti, kde můžete skloubit jak rodinný život, tak podnikání. Rodinný dům je aktuálně uspůsoben pro bydlení a k provozování restaurace a pohostinství. Naleznete zde i několik pokojů se sociálním zařízením, které můžete využívat pro soukromé ubytování. K domu přiléhá okrasná zahrada s posezením a parkovištěm pro několik automobilů. Střechu domu pokrývají solární panely.